představit, jak takový červy dokážou tělo rozložit. Co vydu? Ještě zbývají 2 minuty. Nebo je to pěkný pohled, když tam leží zranění? Není to paráda? A kdo si myslíte, že vypadnete? Co si myslíte? No tak 50 vteřin. Myslíš, že vyhraješ? Cože? Myslíš, že zítra odjedeš 50 No jasně. Jasně? Jo. Počkáme, co bude zítra. Vzpomněl jsem si, jak jsi říkal, že bez červu fakt Už asi musím ho moc chutnat. Protože mě vážně žerou. 30 vteřin, zbývá ti 30 vteřin. Tak Gutis byl jako předka. 15 vteřin. To je bezladný. Taky si myslím. Už to bude. 5, 4, 3, 2, 1. Vyjdejte ho ven. A je. Máš to, bráno. Ne, díky. Máš to za sebou. Je to fakt síla. Podívejte se na to z té lepší stránky. Už si to jen ty a Dan. Zbyli jste jen vy dva. Kdo z vás si myslel, že z toho Amanda takhle vycouvá? Mě to napadlo. Jo, mě tak. A co kdyby toho červa snědla? Nemyslím, že by byla schopná to udělat. A ty bys ho snědl? Nemyslím, že bych byl schopen to udělat. Ale máš to zase. To mám. Už nás čeká jen zítřek a to pak jeden z vás odejde a v kapse bude mít $50 000. Přesně tak.